Pěkně vždycky postříkám. Uvidíme, jo? Já jsem si udělal takový mlíčko, já bych vám samozřejmě rád dal ochutnat, ale nemůžu. Nemůžu, protože ono je tam jenom 25, 50 litrů piva a možná bych mohl mít málo. Ne, já ho musím nejdřív ochutnat, abych měl jistotu, že to, co vám budeme servírovat, je v pořádku. Takže vydržte ještě chvíli, já to zkusím a možná, že to budeme muset naložit a odvezeme to. Dobrý. Dobrý, Je skvělý teda. Zatímco pan Verka bude dál ochutnávat a čepovat piva, já tady potřebuju 2 partičky.